Já jsem se dlouho zdráhal tu kandidaturu přijmout. Nedovedl jsem si představit, že bych byl politikem z povolání. Já jsem jakýmsi, řekněme, občanským či politickým způsobem se projevoval sice celý život, ale nikdy ne tak říkajíc profesionálně, že přišlo to jako velké překvapení a kdybych, ale neměl jsem moc času o tom přemýšlet a ta situace se vyhrotila tak, že to mělo být jak to moje zvolení jakýmsi završením té revoluce. A kdybych najednou to já odřekl, tak bych vlastně podkopl celé to hnutí. Najednou by jako vlastně na vrcholu toho celého pohybu ono selhalo, najednou by nebylo schopno nabídnout alternativu. Takže jsem to přijal a samozřejmě jsem na takovou funkci nikterak připraven nebyl. Ne jako v Americe, že od obecné školy se učí být prezidentem, že jo. A takže jsem dělal bezpočet různých amatérských věcí, tím spíš, že tady nebyl úřad a nebyla tradice a nebylo na co navázat. Ten předchozí prezident řídil z ústředního výboru strany ten stát, že tam se odehrála jednou za čas nějaká ceremonie, že přijal velvyslance, ale jinak to nebyl žádný fungující politický úřad. A to jsme všechno zjišťovali, když jsme tam přišli na Pražský hrad a museli jsme si sami vymýšlet, jak co má být. Neměli jsme pro žádné zkušenosti, že, ale nutno říct, že nám to bylo promíjeno a že prostě byli na nás ty politici zahraniční byli na nás hodní, lecjaká fopa, to, co by dneska bylo veliké fopa, tak nám bylo automaticky promíjeno. Kanceláře přímo té místnosti, kde jsem úřadoval, byla, jak jsme časem zjistili, jakási místnost ze všech stran zavřená a nevěděli jsme, co tam je. Tak jsme se začali potom pídit a ukázalo se, že tam je supertajný dálnopis Varšavského paktu, kterým si smějí jenom hlavy státu nebo ústřední tajemníci, generální tajemníci strany mezi sebou něco telegrafovat. Tak jsme sehnali klíče od toho, ten stroj jsme tam nalezli, byl to počítač zaplňující celou místnost, jakýsi tehdejší starobylej stroj. No, tak jsem odtamtud poslal tenhle dálnopis Gorbačovovi, že mu přeju všechno dobré v novém roce, protože to bylo na nový rok. A pak jsme dostali oklikou zprávu, že ruský nebo sovětský tehdy ministr vnitra Kručkov v nějaké konverzaci to ocenil, že jsme to brzo našli.